Jak se vám to líbilo tancovat? A teď se můžete něco naučit od mých malých poslů. Já vás poprosím, školáci na jedno místo, vezou první, druhá, třetí třída, čtvrtá a tak dále, jako ty starší. Nebojte se, na všechny se dostaneme.
A také navolám Mikuláši. Všichni nahlas, Mikuláši! 3, 2, 1, Mikuláši, pojď k nám! Ještě jednou přijďte do Mikuláše! Mikuláše, pojď k nám! Ona nepřijde, jak se tady voláte? Já vás teď vůbec neslyším, ještě jednou, pořádně. Došlo lepší, ještě jednou! Mikuláši, pojď k nám! Takže prosím, pane Mikuláše, tam máte. Pokles. Takže to jsme na správné adrese. Teď se vás zeptám, jestli chcete nějaké dárky od nás. A ještě se zeptáme, jestli jste si je zasloužili. Ne, mám je za všechny, nic jsem nekrál. My tady máme takovou knihu, ve které je všechno napsané. Jestli někdo zlobí, jestli někdo si nečistí zuby, nebo se mu nechce třeba vstávat ráno do školy, to všechno tady máme, takže uvidíme, kdo bude mluvit pravdu. Do školy, nedostaneš žádný dárek, grfaši. Tak pojďte sem, ti nejmenší napřed, ano? Tak pojďte. Nebojte se, děti, na všechny se dostane. Píšejte, ještě máme pro vás spousty sladkostí, spousty dalších písníček. Dětičky, prosím vás, byli si to kukuři. Děti, pomalu. Když Mikuláš má taky jenom dvě ruce. A kdo se hráče, tak pojďte se. Mamince nebo tatínkovi. Nebojte se, na všechny se dostane. A předvedíme se pěkně od těch největších po ty nejstarší. Pěkně za mě a pěkně to jednou. Tak pojďte. Pěkně do řady, na silnou hůru, jak je to místo v řadě. Nebojte se, opravdu se na všechny dostane. Nemusíte mít... Tak to bývá. Můžete mi věnovat pozornost našeho se dudlí, našeho se tubel, komu patří. Děti si tam schovat nebudou a pamatujte si, že ten skopek svátí, když víš, co se nevrátí.